Ale peníze ne, no ale půjčil jsem kamarádovi na 14 dní manželku, víte? A když mě ji vrátil, tak vám neměla ani korunu. No, takhle to tu není míněno. No, ale ten směr to má, víte, tak trošku. No a to mě zajímalo, co tam ještě všecko o mě teďko stojí. Stojí tady ledacos například. No? Taky tady stojí, že by se vám v tomhle období mohlo nějaké onemocnění stát nebezpečným. Onemocnění? No jo. No jo, vlastně ano, to taky souhlasí. Onemocnění. Jo, vy jste teď něco s onemocněním nebezpečného prodělal. No ano, já jsem nebezpečně jsem onemocněl na rýmu. Dejte pokoj. No jo. Dostal jste rýmu. Dostal jsem onemocnění rýmy, ale nebezpečně, víte? No představte si, já jsem měl z rýmy, jsem měl tady úplně rozříznutý čelo. A dejte pokoj, z rýmy rozříznutý čelo. Z rýmy, ano. Jak je to možný? No smůla, no. Já jsem takový smolář, no podívejte, když někdo má rýmu, že ho může kejchat, jak chce, nic se mu nemůže stát, jo? No co by se mu taky mělo stát při kejchnutí? No vidíte, a já jsem kejchnul akorát ve chvíli, když jsem stál před skleněnýma dveřma. No jo, no tak to teda je opravdu smůla. No vidíte, to, jo, to souhlasí všecko. No to by mě, ale to nebylo všecko, to se mě stala ještě jedna taková věc. Taky s onemocněním? Taky, ale zase ne s rýmovým, nýbrž se zubním, víte, zubní onemocnění. Zkrátka chtěl jsem si dát vytrhnout zub, víte? No. A jeden známý mě poradil, řekně, že zná takovou metodu, jak si ten zub člověk může vytrhnout sám. A kde víte? Pak to je lepší jít k doktorovi? No jo, no víte, a on povedal, že si má vzít takový provázek, s tím jedním koncem přivázat ten zub, říkal, ten druhý provázek, ten druhý konec přivázat na kliku otevřených dveří, víte? A pak povídá jednoduše, dveře přibouchneš a zub je venku, víte? No, takovýhle rady jde, pán. No, vidíte, a já jsem tak udělal, přivázal jsem ten zub tak a na tu kliku a zrovna, když jsem ty dveře přibouch, tak přišla do dveří manželka. Jej, a co bylo? Ale co bylo, co já mám povědět, já tam ten zub mám furt ještě. A manželka má tady vepředu všechny venku. No, to je vidět, že máte to smolný období, no. Počkejte, ještě tady koukám. Tady například stojí, a to si radši taky dejte pozor, že by vám nějaké špatné pochopení mohlo přinést velkou nepříjemnost. Špatný pochopení? Jo. No jo, vlastně ano, to se mi taky stalo už. Nějaká nepříjemnost? No ano, to jak tohle souhlasíte, neuvěřitelné. A jaká nepříjemnost se vám stala? No představte si, byl jsem pozvaný na takovou party jako, jo. Víte? Jo. No, dostal jsem pozvánku a na té pozvánce stálo prostě, že se koná ta party a tak a že se tam má přijít jenom s bílou kravatou. Víte? Jo, takový nějaký originální nápad. No, víte? Originální, divný, takový hloupý nápad. No nic, já jsem si tu bílou kravatu koupil, víte, a šel jsem tam, jak to stálo na té pozvánce, že jo, stálo tam jenom s bílou kravatou. No. A já vám tam přijdu s tou bílou kravatou a všichni ostatní tam byli oblečený. No. No to je právě to, co jste špatně pochopil. No asi, že jo. No. To by mě zajímalo, co tam všechno ještě za mě čeká. No já, jestli chcete, já vám tu přečtu ještě ledacos, abyste věděl, na čím máte dávat pozor. No jo, ale počkejte, teďko ne, moment, mě nějak rozbolelo břicho, já totiž to budu mít asi z toho koně, já nevím. Z koně? Vy jste jet nějakého koně? Ale ne, já jsem ho nejet, já jsem ho ošetřoval a krmil a tak. A z toho vás bolí břicho? No jo, ale to bylo tak, já byl u známých a oni tam mají koně a ho krmila, tak. Vy jste nevěřil, jaký kůň, jaký to je záludný zvíře. Prosím vás, kůň záludný? Ano. A co se vám přihodilo? Ale já nevím, jestli vám to stačí dovyprávět. No zkrátka jsem toho koně krmila tak a koukám, on takový byl nějaký smutný a tak nafouklej, víte, nic nežral, taky už dlouho nepustil žádnou koblihu na zem. No já jsem to řekl tomu mému známému, že to je nafouklej a to s tou koblihou a tak. A on mi dal takový prášek a řekl mi, abych si ten prášek dal takhle do ruky, víte, abych si ho nasypal do ruky, tu ruku, abych dal koni takhle to před čumák a fouknul do toho, víte? Jo. No já jsem, Počkejte, dopovídejte to, když už jste začal. No já jsem to tak udělal, zkrátka dal jsem tu ruku, já co vám mám povídat, a přišel domů a běhavku a strašný, no to je bolení strašný. Jak no, je to možný a z čeho? Ale z čeho, ten kůň fouk dřív, no to je strašný. A to... Mám pro vás, myslím, příjemnou zprávu.
Zítra? Tak dobře, zítra. Naschledanou. Dále, prosím. Dobrý den. Ano. Já nevím, jestli jsem tady správně. Ano. My jsme zde seznamovací kancelář. A seznamovací, tak to jsem správně, ano, to jsem to hledal. No prosím, tak vezměte prosím ano, místo. Ano, děkuji. Já si sednu rovnou na židli tady přímo ano. Sem, ano. No tak, abych vám tedy rovnou řekl, o co se mi jedná. Mně se tedy jedná...